Ahoj! Kamarádi, v dnešním videu se s paní učitelkou budeme učit čísla a taky budeme počítat. Ano, Edo, přesně tak. Jdeme na první číslici. Ano, jupí! Číslo 1. Edo, koukej, jak se píše. Zkuste spočítat, kolik má čaroděj klobouků. Vždyť má jenom jeden. Edo, a kolik vidíš příšerek? Jedna, dvě. Ano. Podívej, jak se dvojka píše. A teď spočítáme balóny. Jeden, druhý. Balóny jsou taky dva. A tohle je číslo 3. Je, to je klaun? Ale kam šel? Neboj, Edo, už jde. Děti, zkuste spočítat, kolik klaun přivezl kuželek. Jedna, dva, tři. Ahoj, klauné. A takhle se píše číslo 3. Je, zebra. A dokážeš spočítat, kolik má nohou? Jedna, dva, tři a čtyři. No přece dvě přední a dvě zadní. A takhle čtyřka vypadá. A takhle se píše. A jaké číslo je po čtyřce? No přece pětka. Pirát. Ano, a pomůžeš mu spočítat předměty, které potřebuje při honbě za pokladem? No jasně. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Výborně, pět. A takhle se pětka píše. A poznáš tohle číslo? Tohle je číslo 6. Správně. A teď spočítáme tečky na kostce. Dobře. Jedna, dva, tři, čtyři, pět a 6. Výborně, Edo. A takhle se šestka píše. Edo, tuhle pohádku určitě znáš. Zkus spočítat, kolik má Sněhůrka trpaslíků. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest a 7. Ano, a tohle je sedmička. Podívej, jak se píše. Edo, a tohle číslo poznáš? Ano, to je číslo 8. Koukej, Edo, kosmonaut. Jako ten, co lítá do vesmíru. Ano, pomůžeš mu spočítat planety? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7, 8. Jde ti to skvěle, Edo. A podívej, jak se osmička píše. A tohle je číslo 9, že jo? Ano. Spočítáš, kolik má tahle škola oken? Dobře. Jedna, dva, tři, čtyři, 5, 6, 7, 8 a 9.
A takhle se píše. A co je tohle za číslo, které se skládá z jedničky a nuly? To je číslo 10. Ano, Edo, a spočítej, kolik je na farmě zvířátek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. 10 zvířátek. Paráda, Edo. A teď si zase ukážem, jak se desítka píše. Tak jsme se naučili počítat do 10. Ano, a počítání mě moc baví. Už se těším na příště. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like a odběr. Tak zase příště. Ahoj!